Bílovice samozřejmě objíždí spoustu lidí, Velkoboce do Prostějovska, zkusili hrát v Extraligu, také Olomouckou noční ligu a pustili se letos také do Extraligy České republiky v požárním útoku. Loni, minulý týden v Nivě převedli krásný čas 14.71, který ale nakonec stačil na druhé místečko. Bez většího trnávky 14.94 a třetí místo, to byl také dvoubojčkový závod. Daří se jim i